Ted asi na zámku neřeší, vole, jako. Hele, mám 25 minut. Oheň, oheň. Díval jsem se jednou na hlasování o divizi poslanecké sněmovně, ale také zažím na to. Kdyby, i když já patím to RPGčko, to jsem to tady ty, tak tohle to musím poslouchat. Amerika je to, co vždycky dělá. To, co vždycky dělá, to je prostě moc demokracie. Kopr se to už je potem stůle. A říká o to, víš co? Diplomatický hopper. Ty čuráci, vole. Ne, nechuť na to už je to, my vůbec nic nechceme. Vy paní, ne, jdi to prdela, jdi tam tamhle, tamhle váš volební kroužek, vy paní. Co po mně šlapeš do píči? Jo. Jdeš proti Govič, co, kdo jsi to probudil, bo. Ale co řešíš teďka? Bobe, bývala rezistán. Já nemám na to návod teďka. Nemám. Demicigo. Já Dragi. Dragi, jde mi cigo. Tady vůbec nejde o to, co kdo poslouchá, to jde o srdce. Ne. Já jsem tě dával z mýho společného fondu s Topsem. Čau. Čau, Bome. Hej, zájmu tě. To bude jako, že se máš nahlíž. Jo, až mi. Máš tigo? Topče! Dej mi tigo! Topče! Tak ti vymečím, no vidíte, máš tigo. To bude jako kudeče. Takže doufám, že ty jdeš v komunitě. A ty jdeš domů v kolik? Ty volá. Ne, já nechci volat. Já po tebe nechci na něj čáhnout, vole. Já si volat. No, už nebude prděl. Ale to jako kopeš mi paní. Jo, ale vydrž mi mám. Můj se mi nemá zase. Co jsme dělali? Pájo, ty jsi pašák. Jau. No jasně, ty jsi pašák. Největší pašák ze všech pašáků. Jsou větší pašáci, třeba... Já nevím, jak se jmenuje teďka, ale naspíval písničku Bojaka Bojaka. To je pašák větší. Ale žijí. Čí je Bojaka Bojaka? No to naspěl písničku Bojaka Bojaka, hlavně to není. Není nadvětšího počátka. Ale Ale G a ve písnička se jmenuje Jungle is Massive. Já mluvím o písničku Bojaka Bojaka. Je od PLD a město Bojaka 619. Asi prdeli to. Ale, Míra. Ty taky. A jsi borec zase pro mě, Pájo. To je všichni jsme borci. Ne, Míra ty borec. A nebo. Ale, jo. Já vím, že Míra je borec. Já jsem jako ta písnička Bojaka Bojaka, jak já tomu říkám, tak to je Jungle is Massive. A já jsem dneska hledal, ne, to jsem si chtěl stáhnout. Nemohl jsem to najít. Tak jsem si dal YouTube a napsal jsem tam Bojaka. B-O-O-I-A-K-A. A Pájo, ještě. Dal jsem to tam, ne, a něco z wrestlingu, ne. Ještě. A prostě je to... To už je jo, jasně. Přímo je to k němu udělaný, ta písnička. Mikro Oswald. Já nevím, jak moc se jmenuje. Mikro Oswald. Duo. Pájo. Tyve, kam jsi spadnul ten Red Bull? Říká, jako Mikro Oswald, ne? Jaký Mikro Oswald? No, ne, to je nějaký. Ale, to je nějaký. Batohu, fuck. 2 litry, ne, alkohol. Už to není prdo. Já vím, ale...